Takže já jsem si tento kurz koupil z toho důvodu, že už dřív vlastně jsem přemýšlel v tom, že bych mohl podnikat. Prvně mě to vedlo k tomu, že bych rád zpracovával různé webové stránky pro firmy. Z toho postupem času sešlo, ale viděl jsem, že bych se chtěl pohybovat kolem toho marketingu. A po nějaký té době jsem narazil na Dominikův kurz, kde mě zaujaly zpětné vazby už dřívějších absolventů. Zaujal mě samotný ten kurz a tudíž jsem ani chvilku neváhal a řekl jsem, že prostě do toho půjdu. Jakmile jsem obdržel přístupové údaje a mohl vidět všechny ty podklady, informace a videa, tak prostě jsem říkal, že to je něco tak výborně zpracovaného, kde jsou poskládané informace, takže tomu rozumí opravdu každý. Jsou to zkušenosti za několik let, které nám prostě pomůžou nastartovat správně to naše podnikání, jít už od začátku prostě tím správným směrem. Takže určitě bych mohl tento kurz jenom doporučit a běž to prostě do toho.